Zhruba v letech, kdy soubor Olšava přestal aktualizovat své webové stránky, byla založena folklorní skupina Rozvážan. Jde jim zatleskat, když se připravují. Je to nejmladší, teda funkčně nejmladší těleso, které se vám tady dneska představí, takže jestli jste dobře poslouchali, když tady byla Olšava, tak jsme zmiňovali rok 2011. Právě do tohoto roku se datuje vznik této folklorní skupiny a vlastně celé tohleto těleso je důkazem toho, že začít s folklorem se dá v jakémkoliv věku. Skupina, která čítá asi 45 členů, je tvořena lidmi, řekl bych, střední a seniorské generace a to je opravdu důkazem, že není potřeba začínat s lidovou písničkou a tancem někdy v dětských letech. Já mám kamaráda, ten začínal v takových těch, jak se tomu u nás říká, v těch telecích letech, taková ta puberta. A když dělal svůj první rozhovor pro televizi, tak řekl, že to nejkrásnější, co ho vlastně od sportu přivedlo k tomu folkloru, je záležitost, že se společně převlékají s děvčaty v šatně. Takže důvodů, proč začít s folklorem, je opravdu mnoho. Nevím, proč se do toho pustil Rozvážan, ale věřím tomu, že to, co dělají, dělají dobře. I proto. Vy tady nemáte manželku, že ne? Já, mě to nevadí, manžel, to by možná mohlo. Věřím tomu, že to, čemu se věnují, dělají skutečně dobře. Věnují se uchovávání tradic, samozřejmě z regionu Trenčín. Písničky, melodie, tance, ostatně tak jako většina souborů, které už jsme tady na pódiu měli. I tato skupina, přestože funkční nejmladší, si zaslouží vaši pozornost a svůj čas na tomto pódiu. Ještě podotknu, že mají jakousi nástupnickou generaci, které se věnuje Helena Gabrišová a Janka Bočáková. Můžete jim zatleskat, protože to budou další, kteří vás možná za pár let budou oceňovat na prknu, která znamenají svět. No a vedoucím této skupiny je Dendelín Sedláček. Takže dámy a pánové, přivítejte folklorní skupinu Rozvážan Renčanské Stankovce. Thank you.
takú starú dávnu pesničku, keď ste vyrukovali, ako vás spievala na vojne. Ja to pozadu dám. Ale však nebojte sa, však ja vám to trošku obrolím. Otrolím? Nie. Jeden si dajte a bude to lepšie. A my nevieme. Možná vám príde na rozum. Thank you.
urobili, tento nerozhľubili, aby sme vám ho s radosťou odovzdali. Keď sme ho byli Pána Boha, sme prosili, aby ste ho toľko zdravili, koľko je v tomto venci poľnej trávy. Aby ste toľko statku pásol, koľko je v tomto venci pásol. A vy, milá pani hospodinka, tiež by ste nás mohli obdariť dávnym súdkom vynika. A vy, milý pán hospodár, by ste nás mohli obdariť tiež pivom, koľko očí sa tu na vás díva. A preto, milý náš pán hospodár, príjmite od nás vďačne tento vzácny dar. Ďakujem za dostup díva. Moji milí žateľníci, som rád, že vás môžem privítať na svojom gazdovstve, na svojom dvore. Poďakovať vám všetkým za odvedenú statočnú robotu, ktorú ste odvedli v prvé 100-ročnej úrody, ktorá bola mimochodom dobrá. Všetko sme požali, pozvážali, vymlátili. A nakoľko bola dobrá úroda, aj dobrý výžinový chystáci. A čo patrí po dobrej odvedenej robote, Thank you.
pesničky. Ani sme sa nenazdali, dožinky sme prichystali. Dozreli nám zlaté klásky, uvili ste veniec lásky. Pridali ste aj pesničky, z polných kvetov sú kytičky. My vám pekne ďakujeme, dobre sa vám odmeníme. Zlaté lúče, kvapky rosy, bolo treba žitko kosiť. A ty gazda, kde ho dáš? Hen pred domom miesto máš, aby každý videl tam, jak nám Pán Boh požehnal. Milý náš gazda, aj z gazdinu, ďakujem vám veľce pekne za vaše pohostenie, za to, že sme si mohli vás zatancovať, aj za ten bohatý odomáš. A prajeme vám, nech vám Pán Boh požehná na budúci rok ešte väčšiu objasňu aj tento rok, aby ste nás znova zavolali na takéto žinky, ja som hovoril. Ale ešte mi nedá, dali sme tam gazda aj tú Makovicu. A potrebujú sme ešte aj tú Slivovicu. Na to rozhlasom, daleko, keď aj prečítajte Makovicu a dva hrajka. Konečne, konečne. Tomu domu, tomu domu, kde sme mali dobrú volu, dobrú volu. Už dobrú noc, tej materi, Kerakova, Synovceri, Synovceri. Polko nástupne rozvážan. Renčianske Stankovce a jejich pásmo s názvem Rok na dedine.